Hermína Tyrlová se animaci přiučila u Karla Dodala. Její tvorba je však spjata především se zlínskými ateliéry, kam přišla v roce 1941. V roce 1944 dokončila animovaný snímek Ferda Mravenec, což byl její první loutkový film. Dalším jejím rozsáhlejším projektem byla Vzpoura hraček, protiválečně laděný snímek, ve kterém zkombinovala loutku s živými herci. Zásadním v její tvorbě byl film Uzel na kapesníku, kde rozpohybovala textilie. Tento film znamenal určitý zlom v její tvorbě, neboť od té doby začala animovat různé materiály, jako například vlnu, korálky, plst, dokonce i pečivo. Na rozdíl od kolegů Jiřího Trnky a Karla Zemana, filmy Hermíny Tyrlové působí jednoduše ve své stylové čistotě a prostotě. Touto cestou zprostředkovává dětskému divákovi prosté pravdy a mravní naučení.